den, dámy a pánové, opět vás vítáme ve vysílání internetové televize Bonver Dakar projektu. Jsme po šesté etapě Rally Dakar 2014 a Tomáš Vrátný, závodník a zároveň šéf tohoto týmu, dosáhl svého nejlepšího umístění v Rally Dakar, zopakoval teda přesně řečeno své nejlepší umístění, když v šesté etapě byl jedenáctý s Tatrou 815. Jeho kazašský kolega Artur Ardavičus dojel 21. Ten řídí Tatru Jamal. Dneska, čili v sobotu, je takzvaný odpočinkový den v rámci Rally Dakar, která trvá dva týdny a vždy v polovině je tento relax den. A je velice specifický, protože jezdci, mechanici, celé posádky si můžou zaprvé odpočinout a také dát do pořádku techniku, ale zároveň konkrétně v tomto ročníku je v Argentině, v argentinské Saltě, připraven velký program pro fanoušky. Bude to obrovská show, protože se očekávají tisíce, desetitisíce fanoušků, protože pro veřejnost, pro diváky je výjimečná možnost se setkat právě s jezdci, s posádkami, s mechaniky, doslova si sáhnout na závodní auta a to je vždy pro fanoušky velká, velká událost. A zároveň součástí toho odpočinkového dne bude vyhlášení průběžných polovičních výsledků Dakaru. A to je samozřejmě také velká událost, jak pro ty oceňované, tak samozřejmě pro fanoušky a také pro kolegy, novináře, fotografy, televizní štáby. Zatímco ta včerejší šestá etapa byla takzvaná sprinterská, měla jen něco přes 150 km, zítra, čili v neděli, sedmá etapa opět přinese ten pravý Dakar. Bude to přes 500 km rychlostní zkoušky a kamiony, stejně jako automobily, vyrazí z Argentiny do Chile, zatímco motocykly a kvady se vydají do Bolívie. Takže to je průběžná situace po šesté etapě během odpočinkového dne. Nám se poprvé vlastně výjimečně během Dakaru nepodařilo spojit ani s Tomášem Vrátným, ani s dalšími členy týmu. Je to možná dané tím, že právě pro ten odpočinkový den, že po včerejší etapě vždy je spousta práce, i když to je sprinterská nebo maratonská etapa, tak možná po práci všichni padli únavou a zprávy dostaneme až později. Jakmile se tak stane, samozřejmě se to hned dozvíte na internetových stránkách týmu, to znamená bonverdakarprojekt.com, na facebookovém a twitterovém samozřejmě profilu. A také nesmíme zapomenout na soutěž, kterou pro vás průběžně připravujeme. Myslím si, že pro vás, co máte rádi hodně Dakar a fandíte i tomuto týmu Tomáše Vrátného, máme tam pro vás připravené ceny, které si myslím, že jsou pro fanoušky velice poutavé. Stačí se podívat opět na internetové stránky nebo na facebookový profil. Takže to je pro tuto chvíli vše. Ovšem i z odpočinkového dne vám přineseme opět informace. Během dne se určitě s Tomášem a spol spojíme. A to, jak prožili ten takzvaný rest day, vám přineseme opět zítra.